Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z, staličím díle v zehry Anno 1800 a z DLC Docklands. Jsme docela tom jako, ne tak špatně, 500 000 na kontě, 5800 příjem, to je docela dobrý. A rozjetá trošku tady jedna kolonie, druhá kolonie. Takže tady nemají co, tady je plno. Room se dělá normálně, tady bavlna taky. Hadry klesají. Oni mají ponča normálně, oni budou nahatý tady běhat. Tortillas ty jsou, to je v pohodě. Počkej, ponča, nedovážím je já tady náhodou? Ne, tady taky vyrábíme. A tady co? Tady nemají kukuřici, ale to protože vlastně to vyrábějí přesně, jo, to je tak akorát ta výroba víceméně, takže jako dobrý, potřebujeme hrotit. Ty jsou ve válce, to je na streamu, zrovna jsme se teďka ve čtvrtek jsem uvažoval nad tím, že oni jsou po každý ve válce, ne, třeba ten nejsilnější s tou nejslabší a stejně se nezničejí, prostě po každý jako to skončí zase pak příměřím po chvilce a v pohodě. Hele, tady máme obchodní cestu, já odsud vozím rum na ten druhý ostrov. Tady děláme co? Tady je toto stejný. Dobrá, takže ty ponča asi uděláme. Jestli tady klesají teda, protože tady je víc obyvatel. No ono to tady tak jako tak akorát bude, no ale ok, tam je možná další ponča. Jestli na to budeme mít lidi teda. To je vedle, co? Jsem si to myslel. 30 obreros. Dobrá, problém. Ne, tak hezká hudba tady hrála a teď tady hřve tahle ta příšernost. Co se děje? Hoří nebo? Proč mi tady smyčcujou ty smyčce? Moc? Tady nehoří nikde? OK. Jak to tady dáme? Takhle? Takhle. Dobrá. Proč? To je před 24 minutama. Tady na mě útočili. Jako zničil nic hudba. Trošku jako asi... Tady hoří? Nebo? Nikde nehoří. Nikde na mě neútočej. Ára je dramatická hudba. Ach jo. Tady na mě útočili, protože jsme ve válce s tím Jean LaFortunem tady. No. A ona nás útočil, tak jsem tady postavil Ship of the Line a dobrý zatím. Taky jsem tady musel postavit, má opravný hřáb, tady máme tohle z toho, a jaký paráda. Tady prostě dramatická hudba z nějakého důvodu. Na tomhle ostrově je to drama. Každodenní drama. Přitom tady se nic neděje. Nehoří. Nevím, hele, jdeme odsaď, tady to je na mě moc dramatický. Jo, no vidíte to, máme zoo. Postavili jsme zoo na streamu, takže tady máme krásně takhle udělaný parčík. Jako zoo. Máme teda pěkně trapný zvířata, protože nikde neměli žádný dobrý. Jediný, co máme pěkný, tak jsou tygři. Jsou vzácní. Vedle toho jsme dali kozy, kdyby náhodou bylo potřeba pohotovostní krmení, tak hodíme akorát kozu z jednoho výběhu do výběhu tygrů a bude. Tady pak máme ovce, to můžeme taky udělat, že jo, ten problém. Voliéra s rackama, strašně vzácný zvíře tady na ostrově. A máme tu ty voly, bůvoly. Máme tu dokonce pavilon na hudbu, takže těm zvířatům tady zpříjemňují, tady orchestr zpříjemňuje pobyt v klecích. To je, samozřejmě jsou za to strašně vděční. Tady nám ještě chybí, tady máme ještě další výběh, který můžeme obsadit. Já nevím, jestli mám něco někde koupenýho. Asi ne. Tady se nám začínají trošku klubat víc ty doky. Je to zajímavý koncept, ale upřímně mě moc jako nenatchnul. Možná, když to pak máte v obrovský, ve velkým, tak je to o něčem asi jiným, ale jako vlastně v podstatě... já nevím, jak to tady udělali s tím stavěním, protože když se podíváme třeba tady, když uděláme tohle, tak my můžeme stavit jenom v tom tady dosahu toho ostrova.
Takže tím jsme relativně omezený. Zvlášť když si tady postavíme loděnice, kterými budou chrlit lodi, tak tohle zabitý celý, že jo. Takže v podstatě mám tenhle prostor. Takže tohle takhle můžeme tady zastavit. Okay. To je taky trošku omezený. Možná bych to nevím, nějak. Možná jako spojit ještě se zemí, aby to muselo být nějak. Možná to je zbytečný, nevím, jak to bývalo kdysi. Každopádně, to je jedna věc, která mi tak trošku jako omezený prostor na stavbu. Okay, výrazně. Možná bych očekával větší volnost. Druhá věc je, že co s těma modulama, to je dobrý, že to postupně odemykáte, to je jasně, to je v pohodě, že jo? To je fajn. No a další větší, další taková velká jakoby vlastnost nebo prvek tohohle DLCčka nebo těch doků. Tady máme předměty, že jo, který můžeme dávat, ale ten hlavní prvek je tenhle obchod vlastně. Export, import. My jsme zjistili už konečně teda, jak odemknout další ten slot na to obchodování, a to je pomocí budovy samozřejmě, a to je pomocí tady tohle, to export offices, nebo exports offices, office, a to máme tady postavený jedna, druhá, takže nám to odemklo další dva, jeden, druhý, další dva sloty na na obchodování. To obchodování je tady takový jako... Já jsem se o tom bavil na streamu, že vlastně ty jediné, co to DLCčko přidalo, je třetí způsob obchodu. Vy máte jeden obchod mezi hráčema, to je za prvý, což je velmi takový omezený obchod. Myslím, že v dřívějších, nebo hlavně v těch starých, ano, 1800 hrách, který já jsem hrával, už jsem tolik nehrál, to 1701, 1404 taky moc ne, spíš 1602, 1503 jsem hrál nejvíc, tak tam ten obchod většinou myslím, že spočíval hlavně mezi hráčima, že v 1503 už to možná odemklo nějaký další věci, ale mezi hráčima to byl to hlavní gro, to chci taky, obchodu, no. Když se koukneme, tak jediný obchod můžeme dělat s Bente, protože s tomu máme smlouvu a ta nabízí pouze železo, docela levně, ale OK, nechce nic, takže já jí nic neprodám. To je na jednom ostrovu, na druhém ostrovu uhlí, nic nechce, na třetím prťavým nic nechce, nic nenabízí. Takže to jsem doobchodoval. Další možnost je tyhle ty neutrální postavy, které nabízejí nějaký zboží, který se dá využívat. Upřímně nejlepší je asi ten rum tady u téhle. Já myslím, že tyhle věci jsou stálá věc, ne? Že to se nemění, nebo aspoň někdo na streamu mi říkal, že to nemění, že ta nabídka je vždycky každou hru stejná. Jestli to tak je, tak je to trošku jako, možná by to chtělo občas jako random mít ty suroviny, ty produkty, ale ten room za 60, to je úplně luxusní záležitost. Vlastně nemusíte vůbec, vy nemusíte vůbec z počátku ten room dovážet a patlat se s tou kolonií a budovat tam ty řetězce těch budov a dovážet to sem. OK, pardon, to je dobrý, ale... můžete to koupit tady za levně docela, 60 jako peněz není moc, jo, takže to je docela fajn a je to taky OP a tenhle ten Yoda vykupuje mídlo za 384 kus, takže se zaměříte na produkci mídla a vyděláte šílený prachy. Já tady kempuju u všech těch obchodníků, mám jednu loď teďka a protože jim se tady mění ty itemy docela relativně rychle, což mě štve, protože vždycky, když jsem si to prohlížel a měl jsem loď u sebe v přístavu, tak když tam doplula, tak si ty věci změnily. Takže... tady občas sleduje, jestli tady není něco zajímavého. Mě spíš zajímají taky ty věci do těch radnic, odborů a takovýhle věci. Tohle je docela zajímavý, o trhy a banky to ovlivňuje, snižuje to údržbu o 10%, ale snižuje to i dosah jejich o 5%. Ne. Pak zde máme, ale už se to tam proměnilo normálně, živě, před očima. Co to je, turbína na parní lodě, trade union tohle. Ovlivňuje všechny produkční budovy. Jo, OK, to je šance na požár minus 30. A požáry tam nemáme, to je dobrý. A tohle vzácný. Produktivita plus 40, atraktivita plus 40. Tohle je dobrý. Holy shit, to je hodně dobrý. Všechny Ironworks and Foundries. To OK, to beru. Za 64 tisíc to není špatný. OK. Pojď domů. Tady nám zničil jeden škuner, tak jsem musel vyrobit jeden. Co ty tady?
Ten má lidi, ten má předměty, tenhle má lidi a ona má zvířata a muzejní věci. Takže ty máš za lidičky, já tady mám už dva koupený, takže tenhle ten, ty, jak se to jmenuje, ropný studny nebo pole, 50% údržba menší, produktivita plus 20% v dolech, jsou tam farmy na, tam jsou ty farmy na papriky, to bych mohl dát do tam na ten druhý ostrov, protože tam máme paprikové farmy a mám tam už ty odbory. Je tam ještě konzervárna. To možná uvidíme, kde to udělá větší zisk. To je produktivita, ok, to je produktivita. To bude chtít spíš do té konzervárny. Ty papriky jsou v pohodě zatím. Možná to pak budu se přesunout. Takže lidičky, co jsou tady? Maintenance cost. Factory. Ok, dej to sem. To je udržba na fabriky na mídlo. Těch mám hodně. Já jsem možná koupil... tohle je drahý, to nebudu kupovat. Ani se nebudu koukat, co to je. Residences. 10% workforce? Wow. To je dobrý. Počkej, to vezmu. To by dám do háje zatím. No, dobrá. Vy si můžete za 5000 tady to nechat obnovit, jo? To jako, to jde, ale... OK. No, tady mám zrovna Ship of the Line, která má malej nákladový prostor, no jako... Já bych tam mohl poslat klipra, že jo? Se 4 slotama, ale... Klipr mi to... Piráti mi ho tam zmasakrujou. Takže máme tohle, už tady máme inženýry. Oni chtějí Braille teda, to ještě neděláme, protože čekáme, až se nimi vyrobí tohle, ten beton, vystužený nějaký nebo posílený, nebo jak se to říká česky. A nemáme slad, ty bláho, oni ho projeli celý, jo, si až srandu, tak okamžitě začít makejte. Šnáp z brambory, všechno naplno, vlna oblečení, dobrý, chleba, dobrý, tady hrozil chlebová krize. Teď je tady pivní krize normálně, musíme rozjet chmel, dobrý, dělá mídlo super, mídlo furt prodáváme, dobrá. Hele, pojďme se zaměřit na tenhle ostrůvek, tady potřebuji rozjet tu těžbu, konkrétně zinku a mědi. Takže, abych tady mohl těžit tyhle ty věci, my budeme potřebovat na ty brýle, to budeme potřebovat. Tady budeme potřebovat dělníky, což je docela... Potrava, ok. Takže budu se prvé upgradenout tyhle ty joudy na dělníky. To je docela, ale... ok. Takže, co já jim musím dovážet? Protože já tady nebude žádná produkce jiná. Na tomhle ostrově. Možná dřevo tu budou udělat. Možná ani to ne. Uvidíme, jestli tady něco zbyde. Oni budou chtít oblečení a chtějí šnaps, jo. Ok. Takže budeme muset dovážet tyhle věci. Pane Klipr, je tady plno? Skoro. Postavíme ještě další lidi. To bude potřeba, ty lidi tady. Takže takhle. A to by tam přesuneme to dřevo, aby tam měl. Dobrá, pane Klipr, pojď. Počkej, kam jedeme? Jedeme sem, to bude super rychlý. Okay, takže tam nemusíme dávat tolik surovin hlavně. Dáme klipra, klipr to bude vozit, protože potřebujeme víc slotů. Ze začátku to sice bude šnaps a oblečení, ale pak přibudou další věci. Takže, jak se jmenuje? June Flower, ok. Obchodní cesta. Oil Roots, kurňa, já si to musím pak zahrát, jako postupně to asi už, protože se objevují nové další hry, které by bylo záhodno asi streamovat, ale ještě bych chtěl jako dál hrát, ano, takže na YouTube asi budou dál vycházet videa, ale stream bude velmi zřejmě omezený, sporadický z téhle hry. Což je to hadry a rum. A oni chtějí z začátku hadry. Rozhodně ne 50.
Já myslím, že tak 3 budou stačit ze začátku. 4 možná. Jako uvidíme. A šnaps. Uvidíme. Je to kousíček, takže jako tam nemusíme zase toho vozit tolik. Přece jenom. Uvidíme, jak to půjde. Počkej, co já jsem tam dal? Já jsem tam nedal loď, jo? Jo. June Flower to byla, tahle. Výborně. Počkej, to je Clipper, ne? Tak prostě tady má jenom 3 sloty. Oh, to se potentovalo, hele. Určitě. Možná mi to vytvoří pak 4. Možná mi to pak vytvoří 4. Teď už nevím. Dobrá. Tak jo. Cool. To je kousíček tady. Tak, tady musíme vytvořit teda dělníky. Tady jsou teda naštvaný všichni. Protože nemají šnaps a hospodu. OK. Hospoda. Hospodo. A hasiče by to chtělo. Nevychází ta hospoda nikdy tady. Kurník. Ach jo, tak to dáme takhle, no, co se dá dělat. A hasiče dáme tady takhle. Počkej, dáme takhle. A škunera použijeme k závozu surovin na stavbu. Destroy quest za 30 tisíc? Ale rum vezou. Rum a látky. Okay. Ale proč ne? Jo, počkej, ježišmarja, to je ta... Ne, do prčíc. To je ta bába z toho druhého světa. Jsem se... Ne, tady. OK, ne, dobrý. OK, fuj, jsem se lekl. Hej, on mi vykoupil podíl. Já jsem tady u téhle ženský nakoupil podíly. No, se koupila zpátky. Tady z toho vyděláváme 856 peněz. Celkově z podílu vydělávám skoro 4000, 3935. To je dobrý. To mi, v podstatě mi to zaplatilo kompletně daně a váleční lodě, náklady. To si koupím zpátky teda, to mi tady nebude kupovat tohle. Já ji koupím, ten celý ostrov ji nekoupím teďka teda upřímně asi. A tenhle bych mohl vlastně, 314 tisíc, to ji koupíme. Aha, to je výborně. To je, koupíme tenhle ostrov, 314 tisíc. Za 10 minut. Stíhneme to do konce videa? Možná jo. Si já to vzpomenu. Já to zapomenu. Co tam měla nabídky? Chmel? Mouka? OK. Už to zmizelo. Už nakupujou. Takže tebe potřebujeme naložit cihlama. A tímhle. Bohužel máš málo prostoru, ale to nevadí. Hele, první zavážka, to bude hnedka pryč, ty věci. Oblečení i... Ne, to už je druhá normálně a furt to tady visí. OK. Dobrá, počkáme, až budou spokojený komplet. Ještě nemají úplně naplněný potřeby, 97% zatím, 98%. To chvilku trvá, ten závěr už je takovej strašně pomalej. Ale... Počkej, kde je ta loď na to zničení? Tady, tuhle, ship of the line. Pošleme 3 naše ship of the line, tady tuhle, tam přijela teďka ta jedna. To bude možná moc ty 4, bude stačit 3. A ta další loď moje, tahle, tady byla, nebyla, odjela. Delivery quest, ok, proč ne? Bakaru, 33 děl ke škuneru. Tady dole, to je jednoduchý, dej to sem. Tenhle Clipper naloží 33 děl. Jo, tady dorazila ta fregata. Proč máte všichni? Máte mít tohle, máte mít pasivní obranu. Tak, to jsem sem chtěl dát. Je super. A ty lidičky sem dáme. Počkej, takže postupně. Vy sem. Tak, tebe naložit 33 tunama děl. Tak.
a odvést sem, výbor delní. Ti už můžete upgradeovat určitě, že ano? Ano. Tak jo. Cool. To možná bude i stačit tohle, ale... A ještě to chce ty suroviny. Aha, fuck. Ještě to chce... Já sem dovezu prkna ještě. A to bych chtěl klipra spíš. Nebo fregatu možná. Tam má aspoň 3 sloty. Prkna jsem sem chtěl zavíst, aby tady byly, to jsme zavezli, okna a zavezeme i, kde to je to nový, tady ten beton, tohle z toho komplet. Nevím, kolik toho tam budu potřebovat, tak zavěz to tam. Tady tahle naše flotilka vyrazí teda na ničení tohohle z toho šmejda sem. Vyrazíme sem třeba takhle k přístavu, uvidíme pak dál. Tady jdeme ke škuneru, 4000 jenom v plusu, o co jsme přišli, co tady mimochodem? To fregata a škuner, co tady dělají fregata a škuner? Co jste tady, co, k čemu? To je 250 mídla, ok, hele. Je mimochodem velká... Lidi mají nepokoje? What? Oh shit, tady. Jo, já jsem omylem totiž odsouhlasil to ono, noviny, kde bylo plus 50% šance na nepokoje. A já... Výborně, 19 000. A já bohužel nemám... Penetrated. Já bohužel nemám policejní stanice, skoro nikde. Tady rozhodně nemám, tady bych je měl postavit, ty krásu. U zoologické zahrady, možná tady. U univerzity. To je jasný, to je plná buříčů. Oni se musí trénovat jak hasiči, ne? No jasně, okej. Okay. No. Dobrá, takže tohle jsme splnili, tenhle úkol, to je krásný, tak se vrať zase. Se mi to nějak rozuteklo, ty lodi na všechny strany. Ty už jste tady? Oni jeli po větru, tak to jo. On mi dal 10 000 dar? To je masakr. Kde je ta loď? Tamhle. Jede přímo proti nám. Jede přímo proti nám. Tak dáme ostře na pravobok za chvilku. Pojedeme teda proti větru, což bude nepříjemný, ale lepší než na levobok do ostrova zatočit, jo? Zajte palmu! Foja! Trošku mikra. Al. Tak, easy peasy. Sebereme, co z nich vypadlo. A dovezeme to domů. Nice. Tady ty gunbouty pirátský. Dobrá, to by teda bylo, tenhle úkol. Tady tenhle Bjouda nestíhá za žádný... Ok, jak to, že nestíháš? Dobrý. A, tak stávka skončila, policajti je dali do Antonu a vyhodí je tady někde v lese. Dobrá, tady je úkol další, sakryš. Ne tohle. To je někde úkol. Nebo to je tohle? To je asi ono. Ok, já myslím, že tady na ostrově, že je úkol, ne? Není? Tady, vyložit věci. Šup. Bum, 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 bum. Máme tady všechno, co potřebujeme. Braille, mzinkový důl. Vypadá, že ano. Kde je zinek? Tady. Bum. A měděný důl. Hnedka vedle. To je ideální stav. Ideální stav.
Tak, a dejte mi... Takhle mi dejte třeba... Sklad s tím, že jedna cesta, druhá cesta... A můžeme to vést i takhle třeba, proč ne? A uvidíme. A tady to můžeme i vyrábět. Kurně, to můžeme dát sem i... Nevím. Můžeme to vyrábět i tady. To by bylo docela i fajn. A pak jenom tohle odvážet sem. Tak, to je dobrý. Ty lidičky tady teda mají všeho dost. Já myslím, že až ne. Bude za chvilku plný. Jo, to asi píš. Možná můžeme přidat další lidi. Oni tady je ještě úhel nejdůl, ale nevím úplně k čemu. Pak je tady farma na... Farma klasická a... Je tu hroznový víno. Kde máme ty? Ship of the line. Na cestě asi někde. Tady. Jdeme jeden proti větru, co? Jop, to bude na dlouho. OK, takže tady pozor, tady byla jedna důležitá věc. A to tohle z toho. Fregata. Tak, tady je mídla, strašně moc. Tady je 250 jídla. Jídla? Mídla. 150 vezmeme. A odvezeme sem. Kudně tady, ale jsou jejich... To jsou gunboaty jenom. To je co tohle z toho? Gunboat. Gunboat. A ty plujou kam? Jako pryč? Nebo za náma? Nebo... Se nikdy v téhle mapě nedokážu orientovat. To je jedno. Pojď sem. A pak sem. Tady to prodáme. Tady kupujeme mídlo teda z těch 384, což je super. A jako my teoreticky vy můžete prodávat zboží všude. Vy můžete prodávat zboží každému z těch jakýkoliv zboží, což je trošku takový, jako jsem nevěděl upřímně po 60 hodinách hraní tohle. Ale přijde mi to takový jako strašně jednoduchý. Vždycky ten obchod tady byl dělaný ve stylu já potřebuju tohle, a mám tohle. Ty potřebuješ tohle a máš tohle. Asi troufl, no. Moje obchodní cesta. Naber to a pak se připoj zpátky. Moje obchodní cesta s mídlem tady. Takzvaná mídlová stezka. Co jsme to našli? Už vole zlato, jo, ty děla už jsme měli, zlato jsme našli, OK. Kamaráde, to pak musím vyložit někde. Tady si taky troufá gunboat, ale já tady mám blokádu. Fregat. Takže on to vždycky otočí. To stačí takhle, nemusíte kolikrát, ani když máte takovýhle jakoby krátký obchodní cesty mezi ostrovama, blízkýma, sousedníma. Tak tam nemusíte k ním přiřezovat, k těm kliprům nebo škunerům fregaty, aby s nima pluli. Stačí prostě takhle po té cestě dát dvě fregaty a ty gunbouty otravný se vždycky obrátí těsně předtím, protože víš, že na to nemají. Co tady? My nemáme železo. My nemáme ocel. To... Ty král. OK, protože nemáme železo. Máme tady ještě jeden železný důl. Tady. Dobrá. To musíme udělat hnedka. Třeba tady asi, že jo? Tady. My father died in mine. Tu teďka zemřel v dole. Takže mi chceš říct, že žádný doly nemáš na svém ostrově. Aha, a OK. OK, co je tohle? Ne? Dobrá. Tady někdo káže vodu a chlastá každý večer víno. Dobrá. Takže to máme dobrý. Jo, ty lidičky přeorganizovat. To znamená, co je residence mimochodem? Tohle je... Jak se jmenuje, jako, kde najdu, jak se jmenuje ta budova? Residence. Nebo to se všechno jmenuje Residence? Nebo prostě ta budova se jmenuje Residence? Ta budova se prostě jmenuje Residence. OK. To znamená, že když tady máme radnici a já tady dám tebe. My už jí máme. Fuck.
Ship of the line reporting in. Tak nic. To by to odevzdáme. 30 tisíc, to bylo nejvíc easy money. Mimochodem, ten podíl už můžeme koupit. Hostile takeover, přijďte, druhý ostrov. Yep. OK, zkusíme. Yes, 300 tisíc. Yes. Rip. Já ono to všechno zmizí, co? A já jsem tak nějak... Jo, to si píš, že s tím udělám něco úžasného. Já jsem tak nějak doufal, že to jako zůstane, no. Že to tam jako zůstane, ale nezůstalo. Okay. Škoda, nevadí. Klipra tam pošleme ještě jednoho, tak. A začne to tady pak budovat, ty bláho, další ostrov, další spousta práce. Hele, na Afriku jsem ještě ani nesáhl tady, prostě to je... to se dá přepínat číslama, to tam píšou, ale to jsem vůbec, ok. Na Afriku a na další, ani ty expedice nedělám, protože prostě to je moc věcí v téhle hře, moc věcí a hold, se nedá stíhat všechno. Škunere! Nalož tu paní, já jsem nevěděl, že jí mám muž. Dáme ji na druhý ostrov, hele. A tohle je co? Trade Union. Okay. Musíme se v tom probrat ještě, to bude jedna věc, kterou ještě dneska uděláme. Tebe přesuneme sem a tady postavíme teda radnici někde. Vleze si sem, ta mrcha obrovská, asi ne, co? Co to je škola? Radnici, Town Hall. Kde je Town Hall? To je až tady? OK. Nevlezi. Mondi. Sakrblé. OK. Možná, že... Já bych teoreticky mohl zbourat ty cesty tady, že jo? Nebo tu jednu cestu. To by docela narušilo asi ten... provoz, když nemá žádný smysl ten provoz. Teoreticky to můžeme postavit tady. A přestěhovat ty lidičky někam dál. To by šlo. Stěhujete se. Nezlobte se, stěhujete se. Tak. Hele, mám tady udělám cestu. Takhle. Okay. A postavíme tady radnici takhle přímo doprostřed a pak ji hezky obeženu nějakým pěkným influence administrator. Co jsme to dostali? Administrátor. To je tohle z toho. Udrž vám minus 3%, no to je krásný. A ještě influence bonus. Hele, to je jedna věc. Druhá věc, kde máme škůnira? Zde. To není on. Tebe, to není on. Tebe, to je on. OK. To je škuner tady, kdybych něco chtěl odsaď posílat jinam. Což jsem si chtěl podívat, jestli tady něčeho mám spousta, protože já to prodám tam tomu obchodníkovi. Čeho tady máme šílený nějaký množství a nepotřebujeme? Protože tady máme šampaňský, doutníky a čokoládu. To jsme myslím, že museli dostat nějak v rámci něčeho. To mám i na tom ostrově. To si necháme, to nebudu prodávat. Šnaps tady začíná docházet, mimochodem, koukám. Ryby prodáme asi, bude jednoduchý. Máme nadprodukce, na to moc nevyděláme, ale lepší, než aby to tam leželo skladem ladem, že jo? Tuhle bábu přesuneme sem. A přiřadíme ji sem. Ona asi nevadí, že to není spojený cestou, co? Zatím, asi ne. Dáme ji sem a tady by mělo vzniknout pár nových lidíček. Yes, okay, cool. 2700 peněz jenom. What? To je, já mám nižší údržbu. Ale mám méně peněz, jak je to možný? Někde mi něco chybí. Došly kabáty. Proč? Protože nejsou kožešiny. Oh no. Jsme měli vodní možná. Ona nám to prodávala. Okay, hele, aspoň si můžeme zajistit vlastní produkci. To je důležitý teďka. Ale nebude mít kabáty, to je špatný. Má někdo ještě ty kožešiny?
My? A ona ještě má, OK. Ona je ještě má, dobrý. Ona je jediná. Ne, ještě tenhle ten, Karl. Karl je má. Ten Karl je má, no. Ale ona je pak jediná. Co chceš? Mír? Za 80 tisíc? Jsi se picla, ne? Do hlavy dělovou koulí asi. Hele, koukejte. Jo? 150 mídla. 57 600. A můžete nekonečné množství prodávat. Prostě to je takový... nevím. Dělali jsme šílený prachy. Dobrá, jedeme zpátky. Jdeme budovat úplně nový ostrov ve starém světě, to mě baví. A jako vy nemusíte spěchat ani možná nikam do těch nových světů. Jako do toho nového světa možná, protože spotřebujete některé ty věci, které tyhle lidičky chtějí, že jo, vis room. I když, jak jsme si řekli, můžete ho kupovat u téhle báby. A je to jednoduchý. A levný. Není to vůbec drahý. Ty kožichy ale potřebujeme docela jako dost. A pak vlastně zajistit tady vysoký příjmy, koupit si tady ostrovy, až tady budete mít v pohodě jako nějak zajetý, tak můžete jít do nového světa a jedno, že vám to už zabrali ty ostrovy, prostě si koupíte podíly a převezmete to, no. Jednoduché jak facka, co ty? Jo, my nemáme prostě tohle, musíme to železo, máme železo už teda jako, jak se nám produkuje železo? Železo jsme v plusu, tohle se začíná trochu produkovat, vy máte 4 tyhle, co řvete, že nemáte? Tak si proto zajedu, ne? No proto. Dobrá, helejte se. Au, tady máme taky nepokoje. Ajajaj. Jo, tady dáme policii hnedka vedle toho. Snad nebudou obtěžovat policisty hnedka. Tady dáme policii. Tak, dobrá, všechno. To bychom tady mohli hrát do nekonečna, hele. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video s Anno 1800. My se uvidíme znovu s Anno na streamu v sobotu od 18.00. A pak uvidíme, jak to bude s Anno, protože vychází Stronghold Warlords, takže... úkol. Takže bychom dost možná přepli na Stronghold, abychom zase trošku změnili téma, ale Anno 1800 bude ještě pravděpodobně vycházet na YouTube dál. Takže uvidíme, co a jak dál nám tahle hra ještě přinese, proč bych se chtěl podívat dál. Tohle je zrovna takový, blížíme se k momentu, kdy já většinou končím ty série s Anno, protože zájem opadne, sledovanost klesne a jsou jiný hry, takže ne. Ale teďka uvidíme, se dělá kohout na střeše. Uvidíme, zkusíme se přesto překonat a to je mezera v baráku normálně. A pokračovat dále. No, pokud se vám teda video líbilo, nebo pokud se teda pokračovala série, tak neváhejte, dejte like, nebo napište komentář, a nebo se ukažte taky na streamu v sobotu od 18 s Anno, případně později bude Stellaris. Takže ještě jednou díky, mějte se krásně a čau.